Jsem tady s Petrem z firmy Hobby a koukám na překrásné kajaky. Petře, představ nám svoje produkty. Tak naše firma Adventure Centrum dováží tyhle ty kajaky z Ameriky již 8. rokem. Jsou to speciálně rychlostní kajaky, které jsou hlavně určené na veškeré typy vod, takže jak vod od moře, řek, jezer, pro rybáře, pro běžní lidi samozřejmě i pro turistiku, sport a zábavu, kde ty jednotlivý kajaky můžou mít i plachtičku 2,5 metru čtverečních a hlavní gro jsou tyhle ty miráže. Ta ploutvička vlastně funguje na principu plachtění pingvíns pod vodou, takže naklání ty lamely, proudí mezi tím voda, mezi těma lamelma, ty lamely jsou pevný na jedné straně, na druhé jsou volný, takže získáte zhruba 8 až 12 km v hodině. Lamely jsou snadno uspůsobitelný, letošní rok je záměrně light technology, neboť jsou uvnitř umístěny i ložiska a jsou tady krásné modely, včetně pro angler model, což je speciál pro rybáře, takový opravdu top model, hodně dobře vybavený, s velkou nosností, je možný na něm i stát rybařit ve stoje, nebo jsou to modely pro dvě osoby, a nebo singlový modely rychlostní kajaky, což je ten Outback, který je určen pro širokou veřejnost. Samozřejmě myslí společnost i na děti, takže jsou tam menší modely do 3 metrů, které se dají odnést a odvést na kolečkách. Proč by si doporučil kajak místo klasické pramičky? Neboť je dostupný všude rychle, zvládne ho každý, může ovládat dítě od 6 let až do 90 let starší pán. Máme i starší klientelu, kteří jezdí od 80 let na kajakách, v životě na nich nebyli. Já musím říct, že mě to osobně velmi zaujalo, dokážu si představit, že jedu na přívlač a mám vlastně pořád volný ruce a můžu se pohybovat jak chci? Ano, na přívlač, kajaky jsou na přívlač úplně ideální, je to určený převážně na přívlačovou a na sportovní technologii rybaření, takže rybáři si tohle velice dobře pochvalují a i Jakub Wagner zná tyhle ty kajaky velice dobře ze států a je fandou. Já se zeptám ještě na použitý materiály, překvapilo mě, že jsou docela lehký, myslím, že nebude ani problém s dopravou. Je to synoto, polyetylen, který je v peci tvářený vlastně a ty kajaky se pohybují od nějakých 30 kg do zhruba 52 kg. Takže ideálně v pohodě na zahrádku zbalit a vyrazit. Přesně tak, na zahrádku, snadno se to naloží přes i speciální nakladače, který k tomu existují, když někdo nemá tu sílu a může to vyrobit, může vlastně se dostat s tím kajakem na střechu auta na jakoukoliv velikost. Petře, já ti moc děkuju a doufám, když veletě bude trošičku času, že se ho vyzkouším. Díky. Určitě taky děkuju a zvu všechny fanoušky se podívat na naši stánek. Díky moc.